Česká ekonomika je velmi otevřená ekonomika, jedna z nejotevřenějších na celém světě a české společnosti fungují po celém světě, přičemž v naší strategii nejsou prvky monopolistického či dominantního smýšlení. لا يوجد هناك أي عنصر من التفكير الاحتكاري أو المهيمن في استراتيجيتها. Hledáme spolupráci založenou na partnerství a vzájemné výhodnosti. نحن نحاول أن نجد تعاون على أساس الشراكة وفهم الطرق الآخر. Jsem přesvědčen, že rozvoj obchodu bude v příštím období růst a pevně věřím tomu, že má jednání a rozhovory s pány ministry alžírské vlády proces ekonomické spolupráce nejen podnítí a prohloubí, ale povedou k jeho další akceleraci. Zároveň mi dovolte, vážení přítomní, abych vyjádřil přesvědčení, že bude naplněn i další zásadní cíl našich i vašich dnešních rozhovorů, totiž navázání pragmatických obchodních vztahů či výrobních kooperací všude tam, kde dojde k prvnímu setkání. Naše zkušené